číst. Here are some more. Hodně. Další stránka. And some more. Další stránka. And some more. A další stránka. And some more. A další. And a few more. A další. And again. Ještě kousek. And again. A ještě. And again. A ještě. A další úřad. And you'll see that these ones are national bureaucracies, which will be controlled by the world government. A tady už vidíte, jsou národní pobočky těch úřadů. So each of these bureaucracies will exist 194 times, one in each country. To znamená, že každý z těchto úřadů bude existovat jednak na centrální úrovni a jednak v každém z jednotlivých národních more than států. 1,000 new bureaucracies. To je více než 1000 nových byrokratických úřadů. I'm not paying. Já to teda platit nechci. Now why then does the truth matter? Proč na pravdě záleží? Proč je tedy pravda tak důležitá? Let us see a couple of examples of where scientific consensus got it wrong. Podívejme se na několik příkladů, kdy vědecký konsenzus se mýlil. In the 1960s, v 60. letech DDT, the only effective agent against the malaria mosquito, jediný účinný lék proti malárii přenášené moskyty byl lék DDT. was banned worldwide. Tehdy byl zakázán po celém světě. At the insistence of exactly the same kind of people who are now telling us we have to ban CO2. A byl zakázán na naléhání přesně těch samých lidí, kteří dnes chtějí zakázat CO2. Before that ban, 50,000 people a year were killed by malaria. A potom 50 000 lidí ročně umíralo na malárii. Předtím umíralo na malárii. After it, 1 million a year. Aha, je tak. Nearly everyone who milion dies of malaria is a child. Téměř každý, kdo umírá na malárii, je dítě. That means there have now been 40 million excess child deaths. To znamená, že 40 milionů dětí zemřelo navíc zbytečně. As a direct result of the consensus getting it wrong. Díky tomu, že vědecký konsenzus se zmýlil. On September the 15th, 2006, 15. září 2006, Dr. Arata Kochi of the World Health Organization Světová zdravotnická organizace lifted the DDT ban. Odvolala zákaz DDT. And he said quite often in this field, politics comes first and science second. V tom prohlášení se uvádí, bohužel často se stává, že politika má hlavní slovo a věda teprve druhé. We must take a position based on the science and the data. Nyní ale musíme zaujmout pozici, která bude založena na vědě a na datech. But to this day, many governments will not admit they got it wrong. Nicméně dodnes spousta vlád odmítá připustit, že se tehdy v tomto mýlila. And their refusal to admit their error continues to kill children throughout the world's hotter and poorer countries to this day. Protože odmítají přiznat chybu a odvolat ten tehdejší zákaz, tak stále tam umírají děti. About 850,000 of them every year. 890 tisíc každý rok. In the 1980s there was another consensus, this time about HIV. V 80. letech vznikl nový konsenzus ohledně viru HIV. The standard public health protocol for dealing with a new fatal infection that cannot be cured. Standardním opatřením pro řešení nových epidemií, které jsou nevylečitelné, is to identify and isolate all carriers of the infection. Je najít a izolovat všechny přenašeče toho onemocnění. Immediately, compulsorily and permanently. Okamžitě, povinně, trvale. That is tough. Je to drsné, but it saves lives. Ale zachraňuje to život. It eliminated smallpox in the 1950s. Takhle se v 50. letech podařilo eliminovat neštovice. That used to kill millions every year. Neštovice každý rok zabíjely miliony lidí. Now it kills no one. Nyní nezabíjí nikoho. But it was decided that it would be discriminatory. Nicméně tehdy bylo rozhodnuto, že takové opatření by bylo diskriminační. To identify and isolate carriers of HIV. Identifikovat a izolovat nositele přenášeče HIV. Try telling this woman that was the right thing to do. Zkuste ale to říct této ženě, že to bylo tehdy správné rozhodnutí. She has HIV. Ona má HIV. Her two previous sons died with HIV. Její dva synové zemřeli na HIV. Her third son, here in the picture,
její třetí syn, taken by který na Reuters, obrázku, died a week after this picture was taken. zemřel týden po té, co vznikla tato fotografie. She died a year later, Ona zemřela o rok později. partly of HIV Částečně na and HIV, partly of a broken heart. částečně na zlomené srdce. That is what happens when we get the policy decisions wrong. K takovým věcem dochází, když přijímáme chybná politická rozhodnutí. This is how many have been killed, how many are infected. Tady vidíte čísla lidí, kteří byli zabiti virusem HIV. 33 million of each. 33 milionů, Because we did what was fashionable and not what was right. jenom proto, že jsme udělali to, co bylo tehdy populární, a nikoli to, co bylo správné a rozumné. One final remark from the man who was the founder of the scientific method. Chtěl bych citovat jednoho z lidí, kteří byli zakladateli The vědecké scientific metody. method, which has been rejected by climate scientists and governments and environmentalists today. To je vědecké metody, která byla odmítnuta klimatology a vědci OSN v současnosti. Abu Ali ibn al-Hassan ibn al-Hussein ibn al-Hussein ibn al-Haytham was as proud of his ancestry as I am of mine. Tento člověk s tímto dlouhým jménem byl tak hrdý na své předky, tak jako já. He was a mathematician and philosopher of science in 11th century Iraq. Byl to matematik a filozof v Iráku v 11. století. Commemorated here on an Iraqi banknote. A vidíte, že dodnes si ho připomínají, takže tady jeho obraz na irácké bankovce. And he said this: On řekl, the seeker after truth, that was his beautiful phrase for a scientist, hledač pravdy, to je jeho termín, který používá, does not place his faith in any mere consensus, however broad, however venerable. hledač pravdy si nijak necení žádného konsenzu nebo obecné shody mezi lidmi, no, bez ohledu na to, jak jsou vznešení nebo slavní. Instead, he subjects what he has learnt of it Naopak každé tvrzení, o kterém se dozví, podrobuje kritickému rozumu, to investigation, inquiry, bádání rozumu vlastně. and checking and checking and checking again. Takže nespoléhá se na víru v názor jiných lidí, ale sám si vše kontroluje a přepočítává. The road to the truth, said Al-Haytham, is long and hard. Jak řekl, cesta k pravdě je dlouhá a nelehká. Yet that is the road we must follow. Přesto to je ta cesta, po které musíme jít. If even science herself, whose very name is knowledge, Když ani sama věda, jejíž samotné jméno znamená vědět, znát, will not seek and will not speak the truth, who will? když ani věda sama nebude hledat, říkat pravdu, tak kdo jiný? Deki. Thank you very much, Mr. Monckton. I think we can have some time for questions if you... We've been delighted to do it. Okay. And then, takže přátelé, máme prostor pro několik otázek, než budeme mít malinkou přestávku, takže můžete se ptát, tadyhle přeložíme, nebo případně anglicky, jak chcete. Prosím. Hello. Hello. I can imagine that the global alarmists are trying to marginalize everyone who's not a climate scientist or something like that. But there is quite easily accessible non-governmental international panel on climate change and its report. Are they trying to marginalize it also, or are they trying to pretend there's nothing like that? Or I was one of the contributors to the non-governmental report on climate change. Jsem byl jedním z lidí, kteří přispěli k práci mezinárodního nevládního panelu pro klimatické změny. The usual suspects are trying to ignore it. Samozřejmě ty obvyklí podezřelí, ta stará známá parta, se snaží to ignorovat.
And if you really want to have some fun, Pokud se chcete pobavit, then look up Monckton and climate on the internet, tak si na internetu vygooglujte Monckton plus klima and you will see the extravagant lengths they are going to try to make a mess of my reputation. a uvidíte, kolik pomluv o mě šíří a kolik článků tomu věnují. It's quite entertaining, Je to v podstatě docela zábavné. and sometimes it hurts a little, Někdy to trochu i bolí, but they are not going to stop me. ale to mě nezastaví. Ano, prosím. So, thank you very much for your interesting lecture. I would be interested also to know what is the underlying motivation for the scam that I haven't heard from your speech so far. Well, here we stray from science into guesswork. Jenže to bychom se od čísel a vědy posouvali ke spekulaci. But I guess that we have a coalition of vested interests. Je tady prostě ale souhra různých zájmů. Politicians in search of an issue that will make them feel important and be rich. Politici hledají různá témata, která jim pomohou, aby vypadali důležití a taky, aby se trošičku obohatili. Bureaucrats looking for billions to expand their empires. Byrokraté schání peníze na to, aby měli více úřadů, více práce, více peněz. Scientists wanting grants by adding the magic words in the context of global warming to any topic. Vědci, aby dosáhli na granty, tak do každého textu, který píšou, přidávají slůvka o globálním oteplování. Journalists to whom the headline "World to End" will sell more papers than the truth. Climate continues changeable. Žurnalisté mají vyzkoušené, že když napíšou článek na téma svět brzy skončí v záhubě, tak vědí, že jim to prodá víc novin, než když napíšou klima se měnilo a vždycky bude měnit a není na tom nic zvláštního. Environmentalists who see this as their last best hope of driving the world back into the Stone Age. A environmentalisté se zase kojí naději, že by se jim třeba takhle mohlo podařit vrátit svět zpátky do But kamene. without even the right to light a carbon-emitting fire. Ovšem do nové doby kamene, kde by už nebylo legální zapalovat ohně. Bankers who wish to make as much money as they can at the expense of the little guy. Bankéři samozřejmě jako vždycky toto vidí jako cestu, jak vydělat víc peněz, vytáhnout je z našich kapes. Utility companies, electricity companies, Energetické společnosti, who used to be told by governments not to increase their prices, kterým dříve vlády zakazovaly zvyšovat ceny, and are now told that they must increase their prices, najednou jim říkají, zvyšujte svoje ceny. and that they can keep the extra money, A to, o co zvýšíte, můžete si ty peníze nechat. except for the taxes on it, of course. Kromě zdaní, které si vezmeme my ve vládě. Constructors of windmills and solar panels. Lidé, kteří staví větrníky a ty solární panely. In the Czech Republic, you know how much money has been made out of solar panels. V České republice máte jasný příklad, víte, kolik u vás tito lidé vydělali na fotovoltaice. And you know how much difference it's made to global warming. A jistě jste sami pocítili, jak velký vliv to měl na globální oteplování. Landowners who merely sit back and allow other people to put windmills on their land. Pozemkoví vlastníci, kterým stačí, aby pouze nikomu povolili na jejich pozemek umístit větrnou farmu nebo solární panely a vydávají peníze. Millions of dollars a year in revenue. Každý rok čistou na rentě vydělají prostě miliony dolarů. And in Britain they are even paid when the windmills are not turning. V Británii dokonce se jim dokonce i platí za to, že nebudou vyrábět elektřinu v větrníkách. As I think I may have said before in this talk, we are in Toy Town here. A jak jsem řekl, je to tady. The policy is mad, but there are many people getting rich about it, getting rich from it. Tak se to vypadá jako celé šílenství, ale v podstatě to má logiku, protože spousta lidí to vydělává.
To summarize the economic consequences of what is happening, A kdybych měl shrnout hospodářské dopady toho, co se tu děje, the global warming scam represents the largest transfer of wealth from the poor to the rich in human history. takže se dá říct, že velký podvod s globálním oteplováním znamená největší transfer bohatství z kapes chudých do kapes těch bohatých vůbec v dějinách. And that's your answer. Thank you very To je much. vaše odpověď. Byl pan Pánek nejdřív, jestli můžu. Potom přijde řada na vás. I have a You have follow follow. on your Vydržíte. answer. Okay, all this said, it's beautiful, charts are beautiful, and the size of people who are on the other side is enormous. Okay, so where is that beacon of light which would spark the other side to fight it and turn it back or destroy it? Because we can talk about it and have fun with it for all night, but I would expect that the point here is to find a solution how to fight it. So what it would be? Well, I don't do propaganda. I don't do campaigns. Já se nezabývám propagandou, nedělám žádné kampaně. What I do is simply a little bit of simple science, because that's the only way to get through to the politicians Já se pouze snažím přispět k vyjasnění té vědy. and simple economics. Dělám trochu jednoduché ekonomie. And if we quietly, continuously, simply tell the truth, A pokud budeme dál takto klidně, přesvědčivě a jasně říkat pravdu, it doesn't matter how many people we think are on the other side. tak nezáleží na tom, kolik lidí si myslíme, že je na druhé straně. In the end, magna est veritas et prevalet, great is truth, and mighty above all things, we will win. Nakonec prostě pravda zvítězí. Pan Pánek. My lord, I have a question for you. I know this was economics for babies and ministers, but I'm not really satisfied because it's not economics. Economics is cost-benefit analysis, and I know Al Gore and IPCC only talk about the cost as did you. But what are the benefits of global warming? If you say the cost is 2% of GDP, what are the benefits? Are there any estimates about that, or how is that? Well, there are indeed. Up until about 2 Celsius of warming compared with today, the results are beneficial, so it is thought. After that, it goes into net cost territory. Čili podle toho, co já vím, tak až do oteplení, které jde, řekněme, 2 stupně nad současné teploty, by ten účinek oteplení být pozitivní, teprve nad touto hladinou čekáme, že by byl spíš negativní. I have, of course, excluded both co-benefits of warming and co-benefits of various strategies to mitigate warming. To ale tam nezahrnuji další vedlejší pozitivní dopady oteplování a boje proti oteplování. Because all of those are subject to a great deal of argument. Protože to bychom se tady nedohodli, to by bylo moc složité, nejasné. Whereas there is no argument about what is the cost of inaction. Nicméně není žádného sporu o tom, jaká je cena toho nedělat nic. And if you use the equations I have demonstrated here, there is no argument about the cost of various mitigation measures. Pokud tedy použijete ty rovnice, které jsem tedy ukazoval, tak není žádného sporu o tom, jaké jsou náklady těch opatření na boj. One can therefore set the cost of each mitigation measure. Takže potom můžete porovnávat cenu každého opatření na boj proti klimatu against the well-established cost of inaction. Můžete to porovnávat s tím, kolik by nás stálo nedělat nic. And if, as is nearly always the case, pokud, tak jak to je ve většině případů, it is more costly to try to prevent global warming than to endure its consequences, a pokud boj s klimatem je dražší, nežli nedělat nic, then it is self-evidently beneficial not to mitigate. tak je zcela zjevně se víc vyplatí nedělat nic.
And I would submit that the argument does not need to be any more complicated than that, nor should it be. A já tvrdím, že nic jiného řešit nemusíme důsledně u tohoto jednoduchého argumentu. Okay. I've got one question. Last one, Mr. And we get one at the back as well. Okay. So I would like to ask you, you're in the company which pretty much favors getting out of EU, which would definitely help us in a lot of these topics. But what would be all the steps necessary to get out of these treaties which were passed and which set up this new legislative body for the world government? What would your recommendation to Czech Republic be in this field? Right. You enact an act of your parliament containing the following words. Stačí, aby váš parlament schválil zákon, který bude obsahovat tuto formulaci. 1. Za prvé, All the European treaties are hereby repealed. veškeré evropské smlouvy jsou tímto revokovány. 2. Za druhé, Bye bye. nazdar. And at the back. Tam vzadu. I would like to ask a question which is a little bit complicated. A little bit louder. Speak up, please. I'm discussing long time with my friend in United States who is a nuclear physicist some questions about this global warming, and what is very interesting that he is a nuclear physicist and he always promotes this anthropogenic global warming thing, and he says to me that the reason why he is promoting this is that for him it seems to be a good way how to push through the nuclear energy before it's too late for like humankind to switch from the fossil infrastructure to nuclear energy before it's too late. And we are always like have a quarrel about this because I am against telling lies. And what do you think about this motivation of somebody who is promoting something which is clearly like knowing that it is untrue for some like political or technological aim or goal for him, for his profession, or maybe even mankind? What do you think about this? This is First of all, telling lies is naughty. Secondly, you need to remind your friend that there is such a thing as the free market. Za druhé byste měl svého přítele informovat, že existuje věc, která se říká volný trh. At the time when fossil fuels begin to become scarcer, they will also become more expensive. Uvědomte si, že jak bude fosilních paliv ubývat, bude stále méně, tak budou také stále dražší. In accordance with the economic law of supply and demand. Prostě zkrátka podle hospodářského, ekonomického principu nabídky a poptávky. As fossil fuels become more expensive, jak jsou fosilní paliva stále, jak budou stále dražší, alternative technologies such as nuclear energy, tak alternativní zdroje energie jako jaderná energie become steadily more affordable and attractive. Budou v porovnání s tím stále levnější a dostupnější a atraktivnější. Therefore it is necessary only for the nuclear industry to wait. Čili pokud chce propagovat jadernou energetiku, tak mu stačí pouze počkat. And perhaps to learn from the Fukushima disaster. Možná by se měl poučit z katastrofy ve Fukushimě. That listening to the
Atomic Energy Authority, when it gives advice on elementary safety precautions, když nějaká energetická agentura bezpečnostní jaderná dává opatření ohledně bezpečnosti v jaderných elektrárnách, would in future be a good idea. Tak by možná bylo špatné se podle toho zařídit. However, thanks to the discovery of shale gas, nicméně díky objevu nových nalezišť plynu in very large quantities worldwide, které se nacházejí v břidlicích po celém světě, and also thanks to the discovery of techniques for extracting it efficiently and cheaply, a díky vynálezu nových technologií, které umožňují tento plyn těžit významně a levně, the day of peak fossil fuels is now thought to be something like 200 years away. Dnes vypadá, že vyčerpání fosilních paliv už je najednou zase někde až 200 let v budoucnosti. So if the nuclear industry wishes to compete with fossil fuels, takže pokud jste jaderná energetika soutěžit s fosilními palivy, it must stop playing the political games your friend has been playing. Musí přestat hrát tyhle politické hry, co zkouší váš známý. Go back to the drawing board. Měli byste vrátit zpátky, který se vlastně prknu. And design cheaper, better, and above all safer nuclear power. A měli by navrhnout zkrátka jaderné elektrárny které budou bezpečnější, levnější a efektivnější. They already are. Not against tsunami in Germany and Czech Republic. Okay. So last question, if any. If not, so thank you very much for an interesting presentation, and I hope you stay with us and having a discussion further. And I would like to welcome you for a coffee break for like 15 minutes before we jump to another money story. Hopefully it will be so clear and so easy as this bean game for ministers of Mr. Monckton. Thank you very much.